zajímavá je proto, že to já nechávám na umělci, který mi to maluje tu masku, takže jakoby barvy prostě ladíme do barev klubu a když to prostě vyjde tmavší, tak to vyjde tmavší. Lvího krále jsem zvolil, protože se to hodí k hradeckému klubu, že jo, lev ve znaku. A je tam vlastně znázorněná ta jedna strana, ty dobrý lvy, a ta druhá strana, ty zlí, co jdou proti ním, ty hyeny a tak, takže to jsou jako ty soupeři. Dlouhý leta už si dávám děti na masku, takže zezadu mám malou. A je tam i ultrazvuk vlastně malýho, protože ta maska se dělala, než se narodil. Je to podle fotky, je to udělaný moc hezky. Nevím úplně, jak to dělá, ale vím, že byla i metoda, že se to nějak speciálně tisklo, ta fotka, lepila se na to a pak se to nějak dobarvovalo, přelakovalo, takže úplně nevím, jestli je to udělaný touhle metodou, nebo jestli fakt vymalovával portrét, ale každopádně je to dobře rozvedená práce. Já všechny masky sbírám vlastně, který jsem měl, tak skončí u mě ve sklepě vyvěšený na zdi. Takže už jich tam mám spoustu, je tam krásně vidět ta historie, kolik dětem bylo v té dané sezóně nebo jakýma klubama jsem prošel, takže je to taková vzpomínka potom. Jsou kluci, co si na těch maskách dávají hodně záležet a dá se říct, že bez nějakého nápisu na helmě nebo v obrázku by nedokázali ani chytat. Pro mě je to prostě jenom furt kus výstroje a to mám většinou během 10 minut hotový, co tam na té helmě bude. Pro mě ta maska má váhu, až když se dostane do toho sklepa a je součástí mojí hokejové historie.